To už v tuhle chvíli nikoho nezajímá, že jo? No jasně, všichni jenom po startu tady. Kuba Mrcha už si dal trochu vlajčí. To si trošku větší. Má to napomenutím. To si to nedá. To se dá dostat. Podívejte, jak to je počka. No a hned tady ho máme otevře. Teď ho otevřeli oni, ale drobátko. Souboj zmizí. Juk na kolečko, hned tam chybil. A souboj v zatáčku. Tam minulé ta Fabie se dostala na střechu. Fabie se tam dostala své pomocí. To je pomocí, ale taky to takhle řezal. Ale bylo to taky tak jako v podobném místě. Souboj velký. Sik to sem. Tomáš Velké tam první, Pavle tam jde třeba. No a pak už zmiňovaný Kuba Mrcha. Uvidím ty trestníky a trestí, tak nebyl jsem s tím neměl. První dva to mají jistý a třetí Téměř, ale jo, už úplně. tak. Poslední kolo, vyšel jsem nějakou ránu. To byla nějaká ukrutná liška. No, geometrické úpravy tady. To je a největší problém je zrovna. To bylo například. Jo, je to jasný. Tomáš Omelka. Za ním Luboš Slaba, Kuba Mrcha. Nakonec přes napomenutí uhájil třetí pozici. Jo, a Roman Blažek místo čtvrtý. Pepa Kapal nám to dojede. Koukneme se, kdo nám tu zbývá. No jasně. 3 dvojky.